vás vítáme, krásné ženy, a zveme vás tady na první modul naší školy, mysterijní školy vědomého ženství. V průběhu těchto 5 dnů se budeme zabývat tématem ženské krásy, takže budeme objevovat vlastně esenci krásy ženy. Co to nese, co to ponese, toto setkání. Takže my se prvotně budeme setkávat fakt v hluboké vibraci srdce a ta brána srdeční nám dává prostor vstoupit do dimenze, kde je nekonečná láska, kde budeme objevovat svoji krásu a budeme uctívat své tělo. Z tohoto bodu můžeme nalézt skutečně lásku a krásu ke svému bytí a začít prožívat, začít plně prožívat autenticky, spontánně a ve velké extázi sebe sama. Budeme taky prozkoumávat, což je velmi zajímavé téma, celý vývoj, historie, tak jak se odvíjela vlastně krása po tisíciletí, tak jak se proměňovalo ženství a jeho vnímání, takže na to se velmi těšíme, protože je to velmi hluboký vlastně vhled do celé historie a tam bude patrné, jak ženy se odpojily v průběhu těch tisíciletí od své ženské podstaty. Takže my jdeme cestou krásy, abychom se znovu prozářili a začali vyzařovat tak jak uvnitř, tak ven a tvořili krásný život sami pro sebe, ale i zároveň pro své okolí. Srdeční čakra je vlastně portál, kterým se budeme zabývat celých 5 dnů. A srdeční čakra nám dává schopnost stát se božskou ženskou bytostí a dokáže nám pomoct léčit hluboké zranění, které srdce má schopnost ohněm lásky spálit a proměnit a transformovat. Tak jak jako naše srdce umí měnit krev na okysličenou krev, tak i naše úroveň spirituální srdce dokáže naše bolesti měnit zpátky do lásky. A to je naše veliká schopnost žen a my to umíme a společně to objevíme. Proč začínáme tou srdeční čakrou? Protože je velmi důležité začít srdcem, než se pustíme do jakýchkoliv jiných technik. Je pro nás důležité mít otevřené srdce a mít soucit se sebou, než cokoliv začneme prozkoumávat. Protože i v srdci se setkává vertikální a horizontální dimenze, neboli hmotný a duchovní svět. A my pro naší práci potřebujeme mít toto místo otevřené, abychom mohli prostupovat a proměňovat celou svoji ženskou bytost na lásku a naučit se společně žít a prožívat blaženost, která je nám daná a je nám vlastní. Uctíme své tělo a budeme se cítit božsky ve svém těle. Navrátíme si úctu. Že v technikách, které budeme dělat, což jsou masážní techniky, sdílecí techniky, úžasný spontánní tanec, také hluboké meditace, které nás povedou do hlubokého ponoru, setkání se svojí božskou esencí. A co se stane pak? Pak je možné, že vstoupíme skutečně do té vnitřní záře a prozáříme tu ženskou esenci jako květina, jako je ten lotos. To znamená, že nalezneme svoji vnitřní vůni, svoji barvu, to, co neseme. Srdeční čakra se nachází v oblasti srdeční pleteně a je spojená se srdcem a tenkým střevem. Její hormonální systém je brzlík, v kterým se tvoří lymfocyty a ten nám pomáhá chránit naše zdraví. Vlastně ovlivňuje endokrinní a imunitní systém a je takovým naším strážcem. A to, co nás ovlivňuje nebo může poškodit, je negativně hlavně v dnešní době stres. Takže je potřeba pečovat o naší srdeční čakru, o naše srdce a dovolit otevírání se zpátky lásce sami sobě, ve své hloubce. A srdeční čakra vlastně nese symbol ženství, který se vlastně vyznačuje lotosem a ten lotos je růžový, jaký šarlatový. A vlastně je tvořen 12 květními lístky. A vlastně zároveň ten symbol nese vlastně pečeť Šalamounovu, což znamená, že to jsou dva vlastně protilehlé trojúhelníky, které jsou do sebe vlastně prolnuté. A říká se ve Védách, že vlastně uprostřed ten bod, který je středem a průsečíkem těchto dvou principů muže a ženy, je duše. Duše nebo átma, který je skrytý v takovém oparu nevědomí,
A ve chvíli, kdy se člověk probudí a nalezne své hluboké vědění, uvědomění si toho, že je lidskou bytostí, která je propojená s celou existencí, tak tento opar se rozpouští a člověk vstupuje do vědomí lásky nebo do umění lásky. Takže začíná žít svoji podstatu, svoji esenci. Takže toto téma, hluboké téma srdeční čakry, které se otevírá v našich srdcích, bude prvním tématem našeho modulu. A my se na vás moc těšíme. Veškeré informace můžete získat, drahé ženy, k této škole pod videem www.ženskamystika, tak se jmenou naše stránky, kde najdete všechny informace ke všem 4 modulům, kdy začínáme, ke všem tématům. A pokud budete potřebovat s námi hovořit, napsat nám jakýkoliv dotaz, jsme tu pro vás. Jsou tam kontakty na opět z nás. Děkujeme. Mějte se krásně. Ahoj ženy, moje ošovské jméno je Maananda Sarita.